málem se to povedlo mimo vnuku i Krakonoš, jo. Ten se něco navyvádil, když byl mladý, ten nám všem nám dal do čepice. Nikomu jsem o tom ještě nepoudala, ale že jste to vy? Pojďte si zatancovat, chudérkové, pejkáči, viterníku, pojďte. Krasotinky naše přeuzácný, melžinky naše běloučky. Takový štrabáci a válej se tu v trávě. Krakonoši, pojď. Cílinko, tvoje melhový housličky hrajou nejlíp ze všech. Ty jsi nejkrásnější ze všech melžinek. Nepoudám, nečuji. Ale jo, a tvoje melha je nejbělejší. A chutná po cukrkám. Krakonoši. Lístečku, lístku nahoře, kdo pak mě srdce otevře? Byla jsem sama, škoda pláče, mám za milýho kokeráče. I když ho lesej nepostrádá, je jenom jedinej a mám ho ráda. Ty tvý karamádi jsou zrovna takový prašivky nekalý. Samej špas a práce žádná. Jen tě kazej, budu vás muset všecky krapeť přiškrtit. Už to máš? No. I ty halaburdo, tomuhle ty říkáš hotový dílo, když je každý dešťový kaloun jinak dlouhej. A to by byl pěkně řídkej šplách, máš jich nastříhaných jenom pár. Takhle bude na horách za chvíli jako na poušti. Už teď je to tam samej suchej chrůst. Tak zas. Babičko, já bych... Tamhle mi přeber ledový kroupy. A jsou všecky pěkně stejný. Už nám pomalu docházejí. Stojí to tu všecko za borovou šišku. To mám všechno nezastanu. Nejvyšší čas, aby se zpovolnil po nějaký neujezdě. Ale to ne, na to já mám ještě dost času. Pro pána Jana, on mi rošteluje celý hromobytí. Dost času. Taková pěkná bílá panenka od nás z lesa, to by bylo něco. Přela by mi jinou vatku a melohu a leštila led. A ty by se zdržal pěkně doma ve oblakový chalupě a nelítal pořád dolů. Co pořádej mezi tou člověčinou hledáš? I padejte hora. Jestli je to nějaký lidský duče, tak si mě nepřej. Babičko, já jsem si dole něco zapomněl. Přijdu brzo. No jo. Rozum mladej, za zelena česanej. Co po takovým? Povandrujem spolu, od stodoly k stolu. Sjel je dalekej, ovoz širokej. Jola! Sjel je dalekej, ovoz širokej.
to jde? Nemundírujme se. Jozífku. Otrhala jsem si jen na skok. Večír je u nás vaužinecká pouťová zábava. Musím táto jí pomáhat. Lidunko, podívej, jaký je dneska den. Obloha je karmazínová a hora jsou pod sluníčka celý zlatý. Oni vědí, že je dneska vaužinecká pouť, tak se oblíkli do svátečního, víš? Slyšíš? Jozívku. Lidunko, moje srdce hraje růžovou písničku z pouti jenom pro tebe. Jozívku, Pepíčku, můj zlatý. Nikoho jiného si nevezmu než tebe. Jenomže ty jsi Lidunka z hospody o Jarmary. A jenom Joska, který má chalupu jak psí boudu a kousek plahočinky jako šátek z pouti. Tvůj táta mi tě nedá. Teď víš, jak mě vyprovodil, když jsem si byl o tebe říct. Kdyby žila maminka, tak by se za nás přimluvila. Ale já se tě stejně neuzdám. Já taky ne. I kdyby měli hora spadnout. Tak přijď večer na zábavu. Zatancuju si s tebou, ať se třeba tatínek na hlavu postaví. To víš, že přijdu. Jako by tu někdo byl a poslouchal nás. Dokavať jsem já vedle tebe, nemusíš se ničeho bát. Je tu divně. Pojď pryč. Lidunko. Pojď. To je Duče. Je pěkná jako malovánka. No, ale co Cílinka? Na tej si mohl do tej děvoči nechat. To už je dávno. No jo, před chvílej. Cílinka, takový melhový stvoření, spřadený z ničeho. Je na ty svý melhový housličky fila. Už to ani poslouchat nemůžu. A co ten chasník? Uvidíme, kdo z koho. Já mu vyperu koženky. Babičko, jsou dobrý. Se šikovný Duče, namlela z ledový kroupy akorát, aby to na světě moc nepomlátili. To se hned pozná dívčí ruka. To, když vezme do ruky mlejnek, ten můj klazan, to je pak na světě nadělení. Mele kroupy jako dělový koule. Mám to s ním trápení. Má rozum zaknocenej na koudel. Ale babičko. A čak ty se o pořádejc zastáváš? Že ty? Já, babičko, já vám třeba natřesu peře. Počkej! Natřásať v oblachový duchny budeme až na Martina. To se si peperní sníh. Ještě je dost času. Ty bys mi pěkně obrátila kalendář. Teď máme teprva vauřince. A prachsec, kodernec. Už jsem doma. Že on ti spanul do toho tvýho melovýho srdíčka? Hele, babičko. I máč. Tak by taky Krakonoš měl zůstat jedinej po celý věky sám. Vždyť mouchy se dají na kytku v páru. Já bych proti tomu nebyla. Nož má by vedle. A nejvyšší čas, aby mu někdo drobet zkrátil v opratě. Thank you.
Dunko. No popsuš pana myslivce a pány, dělej. No. Cák poručíte. Cák kyselo, to je jedno. Lidunko, na tváři ti rozkvětli pivoňky, jestli patový. Vím. Už někdo přede mnou poudal, že jsi jako kytička sedmi barouná. Poudal. A že jsi jako by tě z obrázku vystřihnul? Taky. A do patovy? Můj Josífek, toho já mám na světě nejradši. No už vždycky. Šlapeš si po štěstí, Ďuče, no nerozumný. No ale já ti toho Josku vytluču z hlavy, to si zapíš do notesu. To je divný. Šeptal jsem mi do ucha růžový řeči a nic. Na to prý lidský důčata zabíraj. Ale tadle ne. Přede řečen o tom Pepoj. Ne, neuzdávej to. Voskoušej to ještě. Že bys toho Pepu nepřetlou. Páni muzikanti! Solo pro mě! A... pro lidu. Ale já... No, kdyby přišel Joska, to by sletěla do pláč, dělej. Je ta tvoje láska. Jako čmejří, co lítá ve vzduchu. Jezivku. Nic mi nepoudej. Všechny tvý řeči byly jen sladký cukr, kandel, který se na jazyku rozplyne. Proč si mě sem zvala? Aby jsi mě takhle ponižila? Já, teď o nic nešlo, jen o jeden taneček, Jezivku. Který měl být můj. Ale já už o něj nestojím. Jezivku. Tak já teda taky ne, když seš takovej. Nechci s tebou mít ani černý, ani bílý. Jedna z půl noci, tak ty mě budeš takhle pentlič. Přijdu prej domů brzo. Takhle už budou na světě kohouti kokerhač a hledej si mě, bábo. No. A teď je už i Cílinka má tou hlavou nemoc. Ach, za chvíli budu na všechnu práci sama. A hora budou samý pichláčí a bejlí. Podívej, jak se mužo si kroutěj. Srdce mu spadlo do kapci, to už je jistý. Na ty hlavičko kuděrnatá, podívej. Cílinka, to je mi pěkná zadrobenka.
ty jsi mě našla i s těma svýma filátkama. Má to nožko jedna bezkreuná. Co seš mi pořád patách? Neber mi je. No, tak teda díl už čekat nebudu. Co se dá dělat, řek si svota. Počkej, fanfarone, fanfaronská. Když nevíš, kudy se jde domů, tak si tě přifouknu. A fuk mám ještě pořádnej, to si ty. Podívejme se, víš to jedno, jsem si přifoukla dva. Koukám, že mám ještě síly dost. A čí pak je to člověčí křoupátko? To je Lidunka, babičko. Tak proto ty jsi pořád lítal dolů. Dívče, je to jako bystřinka. Co tu s ní budem dělat? Víš ty vůbec, kde ses ocejtila? Teď ty seš ve oblační chalupě báby futeře a jejího vnuka krakonoše. Teď ty už nikdo nemůžeš dolů nasjet. Lidunko. A proč pak? Je to psáno v horským zákoně. A co by se stalo, kdybych ten zákon překročila? Pak bych tě musela, i když nerada, rozfoukat na cimpercamper. Na cimpercamper? Ale mně je už všechno jedno. Zůstanu třeba tady. Však on Joska bude litovat. Podívejte se, Cílinka nemá housličky. Asi je ztratila mezi lidskýma bytostěma. Pověz, kdy pak je má. Já nevím. Ona neví. A jak pak budeš dělat melvu, aby byla pěkná rosa na horách a všecko se zelenalo? Nechte mě! Cílinko, jdi pryč. Mezi náma nemáš už co pohledávat. Nesmíš se nám ani okázat, ani s náma promluvit. Melžinky moje milí, nevyhánějte mě. My patřím k vám. Jaká pak ty jsi Melžinka bez housliček? Žádná, žádná, žádná. Počkejte na mě. Jinovatka, jak má být? Už ji máme do foroty, kolik předem. Nejdřív jsem si myslela, že mi budeš pro zlost, když seš z člověčího rodu. Ale teď vidím, že seš mi pro užitek. Kalouny deště máš pěkně všecky stejně dlouhý jako Cílinka. Cílinka? Kdo pak je to? Ale jedna Melžinka. Umí pěkně hrát na melový housličky, to je pravda. Ale koště v těch svých melhových perstičkách neudrží. A proč už se nechodí? Jo, ono je všecko jinačí. Krakonoš, který měl dřív u očišťata samej blesk a na jazyku pelno hromu,
Teď je velká jako holoubek. Jo, je to pravda. Bohory pečuje, že se zrovna svítěj. Už mají na zejmu upletený bílý čepice a bílý kožichy vytažený z almary. A ty dva halaburdi, toho pejchlače a vytrníka, ty zapřách tak, že si ani nevydechnou. A to všechno proto, že seš tady. I nepoudejte, babičko. Jen nech bejt. Je to všecko tvoje dílo. A za to zasluhuješ odměnu. Odměnu? Jo. Služba bez odměny, to je jako trávník bez deště. Co já bych ti tak, že bych ti a dám ti ho, a dám ti ho se vším všudy i s horama. A koho? Propitraná hodino, ono snad na to nepřijde. No koho? Asi Krakonoše. Děkuju. Ale je zpátky. Mějte se, sousedi. Už je to rok, co se mu Ďuče ztratilo. Jo, ale sebralo ho to pořádně. To už vůbec není on. Ve očištětech má plno bubáků. Ani na ten krejcar už není takovej jako dřív. Polívka zrovna jako rajskej pokér. A o Ďučeti nemáte ještě žádnou povědomost? No, nemám, matko. Rok je skoro pryč, jako když bičem práskne nic. Loni na Vavřince, když se strhla ta velká futes, ztratila se jako zrnko máku. Kdo ví, kde je jí konec. Já. Ani ten myslivec, co s ní tancoval, už se neokázal. Jo, časy letěj, ale co paměť chová, to neuletí. Ten Joska, co se o ní ucházel, chodí od té doby jako vrtohlavej a byl to hoch jako melounek. No, neměl jste ním bránit. Možná by bylo dneska všecko jinak. Kdybych býval věděl, co vím tejde. Srdce lidský není tak veliký, aby se tam vešlo moje neštěstí. Jo, neštěstí, to si žádný srdce nevybírá. Zapomeneš zavřít dvířka a už tam jede. Okay. Ale že se mi ty svarební koláče povedly. Dala jsem taky do nich ten nejjemnější sníh a mandle a rozinky jsem si přifoukla až z teplých krajin. A zítra, až bude stát sluníčko nad kokrháčem, svážu vám ruce svarební pentlej. Necháš? Nepek si tak taky nejes. Svarba je až zítra. A támhle si vem hader a vylešti ten hromovej moždíř. Ať se to tu jen blejská. A oblační beránky si taky nepoklidil. A modrý z nebe ještě musíš natřít. Už je místama celý oprejskaný. A větrního kohoutka na střeše si taky nenamazal, aby zítra pěkně kokerhál a neskřípal. Skřípavou svarbu já nechci. A já taky ne. By do toho třikrát řinklo. Teď já vlastně nechci žádnou svarbu. A s Lidunkou teprvá ne. Kunýruje mě od rána do večera už celý rok. To Cílinka. A vy si, babičko, tejdě trochu skrupněte. Ať se na zejtřek posílíte. Vždyť jste zcela schvácená. Napoukala jste se dneska až dost, ne? A to je pravda, schrupnu si ráda. Tak, o to. A hledejte si mě zítra všichni. Jestli tu svarbu chcete mít, tak bez ženicha.
Zívku. Pepičku, můj zlatej, cák asi děláš. Za ten rok jsi už jistě vyšlapal cestičku k inej. O mě se po tobě tolik stejská. Byla jsem na tebe zlá pro nic. Kdyby se tak dal čas obrátit. Celý rok jsem se bránila tej svatbě. A cák asi dělá tatínek. Nic o nich obou nevím. Já nechci mít zítra svatbu. Lidský dívčata před svatbou vždycky pláčou. Jo? Prej od radosti. Kdybych tu měla aspoň něco svýho z domova, hned by mi bylo veselejc. Třeba tu svou malovanou truhlu se žlutýma ptáčkama a červenýma růžičkama. To mi dal tatínek do vejbavy. Nepláč, Lidunko. My ti přineseme. No. Jako, že jsme pejkláč a viterník. Pro nás to nic není. A až se setmí, fíjů do světničky a fíjů ven. A než se tvůj táta zpamatuje, budeme tady i s truhlou. Ale už neplač, nebo si tu sednem a budem plakat taky. Děkuji vám. Jste honný hoši. A žádný selzí. Cílinko! Cílinko, kde jsi? Pokaž se mi! Já vím, že se tu někde schováváš. Odpust mi, že jsem byl na tebe ošklivý. Já mám rád jenom tebe. Vejde, už to vím. Krakonoši, ráda bych se ti pokázala. Ale nemůžu. Jsem bez housliček, jenom má to nožka bez krouna. Ale mejtinka, slyšela už mnohokrát tlouct naše srdce. Lidunčino a moje. Teď je opuštěná jako já. Neměl jsem se tehda urazit. Krev se mi vrazila do hlavy pro nic. Všechno mohlo být jinačí. Zase máme Vaurince. Půťový boudy už jsou postaveny. Bude Vaurinecká půl. To bude mít Lidunka radost. Pěkná, fortelná práce. Šlo to jako po mejle, polaha ani nezaverzla. Ale pronese se, Mérka. Než jí donesem tam nahoru, to je nějaká vejška. Chvilku si odpočnem před tou cestou. Máme dost času. Svatba bude, až bude sluníčko nad Kokerháčem. To se pomějeme. A stejně je mi to nějaký divný. Lidunce kapali takový velký slzy. Takový nebejvaj od radosti. A Krakonoš je taky nějaký přešlej. Jo. Pejchláči. Jo.
Podívej. I ty nemráte, já tě chytím. Lidunka a Krakonoš. To nemůže být pravda. Ten myslivec. Lidunko moje zlatá. Choudě moje malý. Josífku, podívej se tam nahoře po mých housličkách a hoď tě dolů na svět. Pak si to přeje. Prosím tě pěkně. Hey. Tam je snad kamení. Podíváme se. Nic tam není. Podíval jsem se už ve světnici. To musíte oblizovat koláče ještě před svatbou. Babičko, já jsem jim je dala za tu truhlu. Však byla taky pořádně těžká. Pronesla se. Jsme celý schovácený, ale koláče nás postavili na nohy. A Krakonoše jste někde neviděli? Celou noc nebyl doma. Ale žádný strach, však on přijde. Zlatine zmyška vlastní svarbu. Fanfaron, fanfaronská. Už se zdálo, že se usadila, teď je tohle. Slunce už bude za chvíli nad Kokerháčem. Jdu se přichystať, aby se taky jděte vyfiknout. Hadro pleti, ulíkaný. Ptáčkové moji. Kdybyste mohli zpívat, tak byste zpívali tu nejsmutnější písničku. Lidunko! Josífku! Pro pána Jana! Kde jsi se tady vzal? Onem se schovej. Kdyby tě tu viděli, kdo ví, co by s tebou udělali. Ale teď ty se, hochu zlatej, nemůžeš vrátit zpátky na zem. Odsaď to nejde. To je zákon hor. A kdo ho překročí, toho bába futeř rozfouká. Tak ať rozfouká. Ale s Krakonošem mít svarbu nebudeš. A když jsem se dostal sem, dostanu se taky dolů a s tebou. To by v tom musel být kozel i s rohama. Taková výška. Co budeme dělat, Jozívku? Já tu svarbu nechci! Husličky? Lukáš. Hádám, že to budou oni. Slíbil jsem někomu, že je hodím dolů. Počkej, kdože oni řek? Nevím, taková nějaká mátonožka. Mátonožka? Cílinka? Jozívku, jsme zachráněni. Tohle jsou melhový housličky, melžinky, cílinky. Co má být? Už vím, jak se dostaneme dolů. Po melhový cestičce. Ty moje hlavičko chytrá. Melha padá vždycky dolů a my spadneme s ní? A nebojíš se, co když melha nebude dost hustá a neunese nás? A to nemyslí. Když se máme rádi, tak na nás žádnej horský zákon nemůže platit. Uvidíš. Tak zavřeme oči.
skleničky každé, hospodskej půjde dva skleničky. A to, co nedole je, to za vás vybíje. Bez housliček za tebou nemůžu. Nikam nepatřím. Ani mezi lidi, ani do tvýho světa. Kde je? Lidka. Ljučátko moje. Tatínku. Tak ty se s mým přece vrátila. Sliduška se vrátila. Lidunka, jak se dostala dolů? Rom do potoka, já snad před ní nikam neuteču. Pust mi to, Cílinko. Všechno na tobě bíle svítí. Tvoje srdce zase jít zlatě. Až musím oči přivírat a slzy se mi do nich derou. Ty jsi ta moje pravá a jediná. Musel jsem mít oči ve studánkách, že jsem to neviděl. Tady není pro nás to pravý místo. Když už máš ten svarební věneček, tak si tedy toho hocha vem. Ať vám botičky pěkně šlapou, velece veselý život. Děkujeme. Ono je to pravda. Svůj k svýmu. Nic se nesmí míchat. To je potom pěkná polízanice. A byla svarba. Dole na zemi i nahoře na obloze. A hrálo se, až to v uších zalíhalo. Každý kvítek na horách i pod horama se radoval. A přemůže u všechno, i horský zákon, a přejinačí každýho k dobrýmu, ať je člověk.